toho tématu, které bych chtěla dneska probrat, a to je reflux. Reflux je vlastně stav, kdy se nám obsah žaludeční vrací zpátky do jícnu. To je něco, co se děje vlastně přirozeně a děje se to pořád, ale my o tom ani nevíme. A u spousty lidí vlastně záleží na tom, jak dlouho tam ty šťávy v tom jícnu přetrvávají a vlastně nějak ten jícen dráždí. U většiny lidí to vlastně bude tak, že se možná to nějaké to jídlo částečně navrací, ale zase vlastně potom postupuje dál tím zažívacím ústrojem až dolů, takže vlastně nemá ten člověk žádné potíže. Ale čím dál větší procento lidí ty potíže bohužel má. A těm bych se dneska chtěla věnovat, protože si myslím, že každý má v rodině někoho, koho tady tohle to trápí. A já třeba nemám vyloženě knížky, které se tomu věnují, takže bych chtěla tohle naťuknout. Přestože vlastně v těch mých knihách najdete nějaký program, který vám může v tomhle hodně ulevit, ale je potřeba to tomu trošičku přizpůsobit. A já bych se dneska chtěla věnovat tomu, jak to přizpůsobit. Když máte reflux a stěžujete si na tady tyhle ty problémy svému doktorovi, tak vám s největší pravděpodobností předepíše léky, které se nazývají inhibitory protonové pumpy, kam patří třeba omeprazol a tady všechny ty prazoly a tyhle ty věci. A jejich úkolem je vlastně snížit produkci kyseliny chlorovodíkové v žaludku. Jenomže co já častěji vidím, je to, že vlastně člověk má reflux právě proto, že má strašně nízkou hladinu té kyseliny chlorovodíkové, což může být i podkladem pro rozvoj různých podvýživ, kdy vlastně, když nemáte dostatečně silnou tu kyselinu chlorovodíkovou, tak vy nejste schopni získat z jídla třeba vápník, získat z něj železo a podobně, protože vy potřebujete silnou kyselinu na to, aby se to jídlo rozštěpilo na tak malé kousky, tak na tak malé částičky, které potom to vaše tenké střevo je schopné vstřebat. A to se nestane, když nemáte dostatečně silnou kyselinu chlorovodíkovou. Jde o to, že potom, když jste ve stavu, kdy ta kyselina chlorovodíková je nedostatečná, je tam nízká produkce, nebo je tam třeba nějaká infekce, o čemž se budu bavit za chviličku, tak to jídlo v uvozovkách strašně dlouho sedí v žaludku, neposouvá se dál a tím se zvyšuje ta pravděpodobnost toho, že se vrátí ty šťávy do toho jícnu a že tam budou přetrvávat, protože ten tlak v tom žaludku samozřejmě nějak působí na tu příklopku, která vlastně odděluje žaludek od jícnu. Takže samozřejmě častým důvodem pro to, proč se rozvíjí reflux, je právě snížená kyselost žaludečních šťáv. A to, co udělají ty inhibitory protonové pumpy, omeprazol a podobně, nejčastější je omeprazol, tak proto to budu říkat takto, tak ty vlastně ještě více sníží tu kyselost té šťávy. S tím, že samozřejmě může dojít třeba k útlumu těch příznaků, protože když budete mít méně kyselou tu šťávu, která se vám neustále stejně bude vracet do toho jícnu, tak to bude méně dráždit. Ale to je cesta do pekel samozřejmě klasika, protože když tohle to budete dělat, tak vy vlastně ještě více budete umocňovat ten svůj problém, který se bude v čase zhoršovat a jednou přijde čas, kdy vlastně už to nebude tolik působit, protože vlastně tam dochází k tomu poškozování stále. Méně rychle, ale stále se poškozuje ten jícen. A když potom dojde do stavu ten jícen, že už je tolik poškozený, protože nejdříve se tam vznikají nějaké eroze, časem pak vzniká takzvaný Barrettův jícen, kdy se nám mění sliznice toho jícnu a mění se v metaplastickou, což je predispozice k rozvoji rakoviny. Já samozřejmě nechci strašit tu rakovinu, vlastně ta se rozvine u nějakého 1% lidí s tím Barrettovým jícnem, takže to je samozřejmě dlouhá cesta, hraje tam roli mnoho faktorů, ale je to prostě predispozice k tomu, aby se jednou ta rakovina tam mohla rozvinout. Nicméně, i kdyby se nerozvinula, což je málo pravděpodobné, tak jsou to prostě příznaky, které vám budou obtěžovat život, které prostě snižují kvalitu života a které je fajn prostě pořešit v začátku. Teďka se pojďme podívat na příčiny toho, proč vás pálí žáha. Tam může být spoustu důvodů, jak už jsem řekla, může to být i na úkor prostě zvýšené acidity, zvýšené kyselosti té žaludeční šťávy, která dráždí ten jícen, ale to vidím velmi málo. Další příčinou může být i to, že je nedostatečná vlastně funkce té příklopky, ale to opět může být vyvolané tím, že prostě je žaludek přetěžovaný a že prostě v čase ta svalovina té příklopky se vyčerpá, nebo vlastně se naruší a tím pádem se naruší i ten mechanismus. Dalším důvodem, proč může vznikat
pálení žáhy je SIBO, což je vlastně Small Intestinal Bacterial Overgrowth. To znamená, že vám se přemnoží prostě bakterie, patogení nebo i ty, co tam normálně jsou v tenkém střevě. Způsobuje to spoustu potíží, nadýmání, průjmy, zažívací obtíže, zácpu, ale i únavu a podobně. Takže tím, jak vlastně ty bakterie v tom malém střevě produkují množství plynu, tak zase vlastně ty plyny jdou nahoru, zvyšují ten intraabdominální tlak, ten tlak v tom žaludku, který zase vytlačuje nahoru to jídlo, které zůstává potom déle v tom jícnu. A teďka tady čtu, ještě manžel má problém s refluxem, trápí ho raný kašel. To samozřejmě může být způsobené tím. Často i vlastně reflux vede k tomu, že to jídlo, jak je vlastně navracené zpátky do toho jícnu a my ho polikáme, může se dostat i do dýchacích cest a dráždíte, může způsobovat kašel, může to způsobovat až plicní fibrózu. To znamená, že vlastně vám to poškodí plíce, což je něco, co samozřejmě není to, co chceme. Tady vlastně teďka paní píše, že má brániční kýlu a jestli je možné zbavit se refluxu u tady takovéhohle stavu. To je jeden z dalších příčin toho onemocnění, které jsem teďka chtěla jmenovat, a to je právě ta brániční kýla. Pokud je brániční kýla jakoby bezpříznaková, to může být, tak není úplně potřeba to řešit. Pokud ale příznaková je, tak samozřejmě v závislosti na tom, v jakém je to stupni, ta kýla, oni tam jsou 4 stupně, tak je možné už i tady zrovna toto je stav, kdy je stojí za to zvážit i operační řešení, které si myslím, že může přinést obrovskou úlevu. Co se týče ještě toho SIBA, ptáte se mě jak na SIBO, to se omlouvám, ale já tady teďka opravdu nemám prostor na to, jakoby se tomu dohloubky věnovat. Pokud řešíte SIBO, tak vás odkážu na svoji knížku Labyrintem střeva k uzdravení na mých stránkách, tam se tomu dohloubky věnuju a určitě tomu budu věnovat i nějaké další video, ale toto je téma velmi obsáhlé a budu se tomu určitě věnovat i do budoucna, protože SIBO samo o sobě může být i spouštěčem autoimunitního onemocnění. Je to jedna z nejčastějších infekcí, které trápí nás civilizované v uvozovka. Takže SIBO je další vlastně příčina, která může stát za vznikem toho refluxu. Dalším důvodem, proč vzniká reflux, je takzvaná gastroparéza. To je stav, kdy vlastně žaludek má sníženou motilitu. To znamená, že on se míň hýbe, míň efektivně posouvá dolů to jídlo, které my vlastně dáváme si do pusy a vlastně potřebujeme, aby se dostalo až dolů. No a ta gastropereza často souvisí třeba s diabetem, s cukrovkou. Cukrovkáři mají sníženou motilitu toho žaludku. Dále může tam být i nějaká přecitlivělost na lepek. A to je jeden z důvodů, proč když je třeba nějaký problém s refluxem, tak lepek je první věc, kterou byste měli vyřadit. Dalším důvodem můžou být nějaké další přecitlivělosti, nejčastěji to bývá na mléko. Můžou to být nějaké dráždivé potraviny, které narušují potom tu sliznici zažívacího ústrojí. Tam patří další jídla, jako je cukr, jako je káva, alkohol a podobně, ale tomu se teďka budu věnovat dál. A dalším důvodem, proč vlastně může člověk mít reflux, tak je infekce helikobakterem. Kdy infekce helikobakterem má spoustu lidí a pokud nemá příznaky ten člověk, nemá žádné potíže, tak není důvodem to přeléčovat. Ale jakmile ten člověk má potíže, protože existuje spousta kmenů toho helikobaktera, a pokud je to symptomatické, tak je na místě přeléčit tu infekci a celkově řešit mikroflóru i v tom žaludku, protože i tam máme mikroflóru jako na všech sliznicích lidského těla. Dalším důvodem, já už toho říkám spoustu, možná je lepší si to trošku sepsat, co by mohlo být ten váš problém. Dalším důvodem jsou zažívací obtíže typu nedostatečnosti slinivky, kdy slinivka není schopná dostatečně produkovat trávící enzymy, jako je třeba trypsin a podobně. Tak samozřejmě potom dochází k tomu, že je tam problém i se žlučí a celkově strávením. Tím, jak je to trávení v uvozovkách zaseklé, tak se nám ta žluč dostává zpátky do žaludku, zase zvyšuje ten tlak a zhoršuje ten reflux, způsobuje ten reflux. To je další způsob, jak je možný, že vzniká ten reflux. A dalším ještě způsobem, jak může vznikat reflux, zmíním, je třeba něco ve slinách, Sjögren's syndrom, kdy vlastně nemáte dostatek slin, neobsahuje vlastně látky, které štěpí potravu a podobně. A ještě se vrátím k jedné věci, a to jsou ty léky, to je omeprazol a podobně, inhibitory protonové pumpy, kdy vlastně ty léky jako takové, oni vám nějak pomůžou s tím příznakem.
Ale co je jejich velký, velký problém je to, že oni způsobují podobný stav, jako jsme si vysvětlovali, nebo jak víte z mých materiálů, že existuje takzvaná zvýšená propustnost střevní stěny ve střevě. A toto dělají ty PPIčka, omeprazol a spol, tak toto dělají vícnu. Oni vlastně zvětšují prostor, který je mezi buňkami sliznice toho jícnu. A samozřejmě, že když se dostanete do stavu, že se stane něco takového, tak se odhalují vlastně nervová zakončení. A tím pádem i v případě, že vy máte dokonce i nízkou aciditu, nízkou vlastně kyselost té šťávy nebo úplně normální kyselost, tak samozřejmě to dráždí ty zakončení a způsobuje to ten reflux. I v případě, že pH toho žaludku je naprosto v pořádku. Tak já si tady přečtu ještě jeden dotaz. Já se budu věnovat tomu, jaké doplňky užívat teďka za minutku. Samozřejmě, pokud užíváte blokátory protonové pumpy, což je omeprazol a podobně, tak je absolutně nežádoucí tyto léky vysadit i hned. Je to stejně jako třeba u kortikoidu nebo podobně, protože omeprazol vlastně blokuje buňky, aby vytvářely tu kyselinu chlorovodíkovou. Jenomže my máme spoustu mechanismů v těle, jak vlastně dát tělu vědět, že tam je málo kyseliny a že jich potřebujeme víc. A to se děje skrze enzym, skrze působek, který se jmenuje gastrin. A lidi, kteří užívají omeprazol a tady tyhle látky, tak mají vysoké množství gastrinu, který se snaží stimulovat ty buňky k tomu, aby produkovali tu kyselinu chlorovodíkovou. Takže tím pádem my vlastně proto časem potřebujeme mnohem více toho omeprazolu, aby jsme vlastně potlačili to, že ten gastrin vlastně se snaží vyvolat tu produkci té kyseliny chlorovodíkové. No a proto, pokud byste vysadili ty léky prostě ze dne na den, tak budete mít šílené potíže, protože ten gastrin prostě vyvolá úplně extrémní vyplavení té kyseliny chlorovodíkové a samozřejmě tím, že ten jícen už je nějak poškozený, jsou na něm eroze třeba, nebo dokonce Barrettův jícen, tak to podráždí ten jícen ještě víc a je to šílené. Já teda teďka bych chtěla říct pár věcí, jak řešit třeba přírodním způsobem reflux, jak řešit prostě ty příznaky a jak vysazovat trošičku aspoň načrtnuté ty léky. Samozřejmě říkám, to je prostě téma, které je na samostatnou knížku. Já jsem se rozhodla, že vlastně teďka budu provádět aktualizaci té své původní knížky Labyrintem střeva k uzdravení, kde se tomu chci pověnovat více do hloubky, protože tím problémem trpí tolik lidí, že bych chtěla, aby si tam našli to svoje. Teďka to ale aspoň zhrnu. Máte ty potíže z tady z těch důvodů, třeba, co jsem říkala. Samozřejmě je vždycky potřeba řešit tu příčinu do hloubky, vyřešit případné infekce, případné SIBO a podobně. Ale základem té léčby jsou vlastně tři takové věci, tři takové pilíře. První je vlastně podpora té svaloviny. Za prvé, aby se to jídlo dostávalo dolů, tak jak má, prošlo skrze ten žaludek, pracoval ten systém tak, jak má. A aby se taky podpořila tonus, ten svalový v té záklopce. Aby se vám nedostávalo tolik vlastně té kyseliny zpátky do toho jícnu a aby prostě ten reflux trval kratší dobu, tak jak jsme si říkali, že ten reflux vlastně trvá, je vždy přítomný, ale naším záměrem je to dostat co nejméně těch šťáv jakoby zpátky a co nejrychleji vlastně zase vrátit zpátky do toho žaludku. Takže první můj tip je vlastně podpořit ty svaly. No a na toto já strašně ráda používám doplněk stravy, který se nazývá fosfatidylcholin, který obecně vlastně podporuje svalový tonus, jak jakoby těch orgánů, tak i vlastně v těch záklopkách a podobně prostě celkově podporuje svalový tonus hladké svaloviny. To je teda tip číslo 1. Typ číslo 2 je samozřejmě to, že vlastně vy, když máte reflux, tak nebo příznakový reflux, tak dochází k tomu, že se poškozuje ta sliznice toho jícnu, může to vést až, jak jsem říkala, k tomu Barrettovu jícnu a prostě nějakému hlubokému poškození. A vy potřebujete tu sliznici dohojit. A zároveň taky zmírnit vlastně celkově ty projevy toho refluxu. A moje oblíbená kombinace tady na tohle je takzvaná deglycyrizovaná lékořice, DGL, takhle si to najdete, ten doplněk stravy, v kombinaci s aloe vera. Protože to jsou vlastně působky, které krásně hojí tu sliznici a napomáhají vlastně tomu
tomu hojení té sliznice, ale taky boji s těmi příznaky. A takový můj tip ještě navíc, kdo by chtěl vyzkoušet, což je podle mě velmi efektivní způsob, jak řešit ten reflux a ty příznaky toho refluxu, dohojit tu sliznici, tak je Xinec Karozin. Je to taky doplněk stravy, který určitě si můžete vygooglit, najdete si ho na internetu. Další a posledním bodem, kdy vlastně, jak podpořit vlastně nějak tu léčbu toho refluxu, je podpořit trávení. Protože, jak už jsem říkala, největším problémem toho, že máte reflux, tak je to, že to jídlo zůstává v žaludku. A zvrací se vlastně zpátky, je tam vyšší ten tlak a zůstává díl v tom jícnu. Takže určitě doporučuji podpořit trávení. A jak už buď to, já teda nerada jakoby takhle lidem říkám, ať podporujou jakoby sami, bez asistence nějakého člověka, který tomu rozumí, zvyšují vlastně množství kyseliny chlorovodíkové. Protože na to se třeba používá doplněk stravy perfektní, je betain HCL, anebo vyloženě třeba jablečný ocet. Ale jsou to věci, které pokud už máte porušenou tu sliznici, tak když si to dáte, tak vás to bude nesmírně pálit. Ale je to způsob, že pokud máte jakoby příznakový reflux, ale nemáte ještě poškozený ten jícen, tak je možnost si takhle jakoby zjistit, jestli vlastně je ten váš problém právě ta snížená kyselost těch šťáv. Takže když si dáte ocet před jídlem, tak by vám to mělo pomoci vlastně natrávit to jídlo. Ale říkám, tady nesmí být poškozená ta sliznice a v případě, že je jakkoliv, že jsou tam nějaké eroze, barety v jícnu a podobně, tak to nedělejte, dokud se nezhojí ta sliznice. Určitě ne. Nicméně existuje taky trypsin, to třeba vobenzym, určitě všichni znáte, to je vlastně kombinace těch trávicích enzymů. Viridian má svoje vlastně trávicí enzymy. Prostě něco s obsahem trypsinu, co vám pomůže vlastně strávit to jídlo a posunout ho níže, aby nedocházelo vlastně k tomu refluxu té žluči a celkově, aby se urychlila ta pasáž toho jídla. Teď se mě ptáte, jestli můžete brát všechny doplňky dohromady. Pokud vyloženě řešíte reflux, tak si myslím, že určitě jo, protože vlastně tady si vyberete, může to být samostatně aloe nebo degelo, ale já doporučuji tu kombinaci, plus ten fosfatidylcholin, určitě je super a určitě trávící enzymy. Pokud máte už poškozený jícen, tak jak říkám, nedávat tam ten ocet nebo betain HCL, to nedoporučuji u lidí, kteří už mají nějaký problém rozvinutý na tom jícnu, ale určitě něco s trypsinem, co vám podpoří vlastně trávení bílkovin potom dále ve střevě, tím se krásně urychlí ta pasáž. A na závěr musím ještě říct jednu věc, a to je jídlo. Samozřejmě jídlo hraje kruciální roli v tom, jak se bude dále rozvíjet to onemocnění, ty příznaky a podobně. A toto je věc, které se dohloubky věnuju i ve svých knížkách. Pokud máte moji knížku Do srdce hormonálního labirintu, tak ten program, který tam najdete, tak je určitě perfektní základ na to, jakoby léčit ten reflux. K tomu si samozřejmě můžete přidat teďka to, co jsem vám řekla, vlastně tady ty tři zásady, ale myslím si, že ten výchozí bod je perfektní, co tam najdete. A samozřejmě je potřeba udělat několik věcí. První je odstranit vlastně potraviny, které dráždí zažívací ústroj, tam patří alkohol, káva, cukr a podobně. Dále potom potraviny, které jsou kyselé, citrusy, rajčata. Dále určitě potraviny, které způsobují jakoby nějaké přecitlivělosti, které se mohou podílet na rozvoji refluxu, což je lepek, patří sem často i mléko. Nemusí to být, nechte si vyšetřit asi potravinové alergie, potravinové intolerance, přecitlivělosti, což je to IgG. A zároveň si myslím, já si teda osobně myslím, že je úplně nejlepší sledovat nějakou autoimunitní dietu nebo podobně, protože ta už vlastně neobsahuje všechny tady tyhle ty věci. A to jsou věci, které právě najdete v těch mých knížkách úplně do detailu, tam vás to navede krok po kroku. Ještě si přečtu poslední dotaz. Trávení bílkovin, když je baretu vícen. Určitě bych vyzkoušela nějaké trávicí enzymy s obsahem trypsinu v kapslích, které vlastně projdou tím žaludkem a vlastně začnou působit až potom v tenkém střevě. Tak, já si myslím, že už jsem obsáhla asi celé to téma, tak jak jsem chtěla. Kdybyste měli nějaké dotazy, klidně mi napište, zase se pokusím odpovědět buď to přímo pod video, anebo potom zase v tom dalším videu se k tomu ještě vrátím. Samozřejmě opět je to cesta na dlouho. Ještě jsem zapomněla jednu věc, vysazování léku jsem slíbila, že to tam zmíním. Jak už jsem řekla, nesmí se to dělat naraz, je potřeba vlastně vždycky, když vy chcete vysazovat léky, jakékoliv, tak musíte mít
pořešenou tu primární příčinu. Musíte vědět, že jste úplně v pořádku a že to zvládnete. Poslouchat nějak tu svoji intuici a teprve potom je možné ty léky nějak vysazovat. A musí se to udělat prostě pomaličku, musí se snižovat ta dávka postupně, co třeba 3 dny a podobně. A můj oblíbený způsob, jak to dělat, tak máte to zase popsané i v knize, tak je to, že si rozředím tu pilulku, protože asi těžko budete půlit prostě omeprazol. Rozředím si pilulku třeba v 10 ml stříkačce a každý jakoby den si, nebo každý třetí den si uberu mililitr. Takže mám těch 10 ml rozředěných prostě v té stříkačce a další 3 dny si dám 9 a další 3 dny si dám 8. A pak ještě jedna věc, že si to můžete rozdělit do několika dávek. Můžete si dát 4 ráno, 4 odpoledne, 3 ráno, 3 odpoledne a takhle to postupně si s tím hrát. A ještě se ptám tady, teda ptám, paní se mě ptá, jestli mohou při refluxu bolet záda a mezižeberní svaly. Tak samozřejmě záda u toho bolet můžou, protože ta bolest jakoby tím, že reflux jícen je inervovaný nervem číslo 10, nervus vagus, jako spousta dalších orgánů v tom hrudníku, tak ten nervus vagus samozřejmě vychází z... Ježiš, jak to říct? To je, dobře, nebudeme zabředávat do nějakých velkých detailů. Prostě celkově ta inervace může projikovat do různých míst na těle. A určitě zrovna ten jícen v oblasti toho jícnu, tam kolikrát člověk může mít pocit, že třeba má infarkt a přitom je to pálení žáhy. Může mít pocit, že má bolesti mezi lopatkami a přitom je to... Pardon? Přitom je to pálení žáhy. Takže ano, může to určitě být toto. Ale samozřejmě vždycky je důležité vyloučit i nějaké jiné příčiny. A jak už jsem řekla, zase mezižeberní svaly, jestli máte nějaký chronický kašel, který je způsobovaný právě tím refluxem, což může být, protože on opravdu ty šťávy mohou dráždit plíce a mohou, až jsem řekla, způsobit fibrózu, což je vlastně onemocnění plic, které způsobuje třeba covid. Takže určitě prostě důležité se celkově zaměřit na léčbu toho refluxu a ty příznaky můžou být různé. U každého jiné. A pokud máte podezření na něco takového, tak je fajn to nechat vyšetřit. Vyšetření refluxu se dělá, můžu vám vyšetřit, jak už jsem říkala, pH žaludku, ale to bývá často právě snížené. Dá se udělat manometrie, což je vlastně, vyšetřuje se těsnost té záklopky a podobně. Určitě se domluvit třeba s gastroenterologem. Já doufám, že jsem vám dneska přinesla nějaké informace zase, které vám pomůžou na té vaší cestě za uzdravením. Je to samozřejmě takový nástřel, toto je téma na samostatnou knihu, ale doufám, že alespoň jsem vás trošičku navedla. Mějte se krásně a držím palce, ať se vám daří a ať je ta vaše cesta za uzdravením co nejpříjemnější a nejkratší.